celé moje dětství vlastně se odehrávalo tady v té zahradě. To maminka měla takový všelijaký hadry, šátky a nějaký z maškarních plesů, nějaký věci, a to já vždycky jsem si na sebe navěsila tady na trávníku, prostě jsem se hrála na nějaký princezny, já nevím na co. Tady je chrupka, to je ještě ta původní, a to se žerou teda ptáci, než to dozraje, protože to jsou takový první třešně žlutý s růžovýma tvářičkama, a vedle byly dvě višně. No, bylo to tak, jak si myšlenkově rozdělený, no, žádný ploty, nic takové, ale spíš ta levá strana byla teda suchardu a ta pravá byla naše, no. Kotěra to má na více domech, teda tuhle tu vrásněnou omítkou. Nevím, jestli to je jako kvůli tomu, nebo, ale ono to roste i po hladký, teda tak. Dřív tahle strana nějak nebyla zarostlá, teď to zarostlo celý kolem dokola, takže na podzim je to katastrofa, protože to všecko opadá. Opadá ten strom obrovský, že jo? Takže tady se nedělá nic jiného, než že se hrabe listí asi půl až do jara, že jo, skoro. Když se to rozdělilo, tak syn Stanislava Suchardy byl architekt a přestavěl právě tu část s ateliérem na vilu, kterou prodali maminka teda s bratrem doktorovi Somrněcovi, což byl advokát. Byla to židovská rodina. On naštěstí teda umřel, než přišel Hitler. A manželka jeho se synem, ty šli do koncentračního tábora. Ateliér teda tím skončil, celá přestavba byla v naprosto jiném slohu. A pro náš dům to znamenalo katastrofu, protože ústřední topení bylo, hlavní kotel byl v ateliéru, čímž tam se to odstřihlo. A tím pádem vila vlastně byla bez topení, takže se topilo pouze v kamnech. Tady mrzlo, v hale mrzlo, že jo, všude mrzlo. Tady byly za rohem takový jirský kamna nějaký. No ale to zase nebylo uhlí, nakonec byl nějaký uhlodet a takový všelijaký katastrofy. A pod tím uhlodechtem potom našli tu velikou sochu, která byla ve Veletržním paláci, ta Bílá hora, ten akt velký, jo, tak to bylo pod tím uhlodechtem, to jsme ani nevěděli, jak Milan tam byl nebo kdo, a najednou koukala někde nějaká ruka, nebo no. Na Mašatka jsem chodil, to byl jejich největší přítel, dětí hlavně, a tady byla udělaná jednou opona, a tady se hrály divadlo, že tenkrát se dělali ty živý obrazy, kde prostě lidi nehybně stáli, takže na Mařatka taky byl jednou za nějakého černocha, že se celý načernil a měl jenom sukínku z nějaký slámy. No a ty ho milovali děti a on si s nima zřejmě dost vyhrál, no. No a dokonce jsme tu hráli i ping-pong, protože ten stůl se dá vytáhnout, ale není zase tak široký teda jako ping-pong. No ale dalo se to jako znouzecnost, no. No to právě bylo na té mánesácký schůze, že jo, aby tady se dalo sedět víc lidí, že jo, tak to používali.
No tak tu se třeba tohleto křeslo sklopilo a když jste si nasedla na to opěradlo, tak jste se na tom mohla houpat. No, nebo se dalo v obráceně. No, byl to takovej domeček, tak si tam mohlo do toho vlíst. Teď se z toho dali skládat auta a letadla, to už ovšem se museli používat všechny židle. Takže bratr vždycky si tady postavil auto a vrčel tady, jako že s tím jezdí. No, to právě je zajímavý, protože máme kresbu od Stanislava Suchardy, akvarel, který má bratr ve Švýcarsku. A tam je to citronově žlutý. A když jako ten truhlář to tady odevzdával dědečkovi, tak dědeček taky asi trochu na to koukal, nevím co. A on říkal, pane profesore, počkejte jako pár let, jakou to bude mít krásnou barvu. No tak dědeček se teda moc tady dlouho nežil, on tady žil vlastně asi 8 let, že jo, jenom. A je to modřín. Tohle, ty dřeva tady, jak teď se o to takhle opřete a krásně, krásně může člověk stát. Takže ten stolek, to je taky od něj, že jo, to je všecko. Okna, katastrofa. Okna jsou katastrofa, ty už máme zrenovovaný, čímž se vůbec nic nevyřešilo, protože původně se říkalo, že budou dávat nějaký sklo speciální, nevím, no prostě blbosti. To jsou americký okna, že jo, Koťora byl v Americe, tam okouk tyhle ty okna, jenomže tam je mají jednoduchý, kdežto tady teda byly dvojitý. A jakmile se s tím začne šoupat, tak někde vypadne to lano a teď se okno zastaví tady a musí se to zase všecko, to dřevo odundat, že sundat. A tam to navlíc na nějaký kolečko, takže my je vůbec nemejeme. My je nemáme už asi 2 roky umytý, protože se s tím bojíme hnout. No, to jsem byla právě na nějakém úřadě a ta úřednice říkala, vy jste bydlela celý život jako na týhle jedné adrese. No to jsme měli takový mindrák s bratrem, když jsme byli malí, protože když jsme se báli sem přivíst nějakého kamaráda. Když teda přišel poprvé a vlez těma houpacíma dveřma, tak zůstal a říkal, tady je to jako v kostele, že jo. No my jsme zalezali pod zem, že jo. No tak pak už jsem chodil normálně, ale tady vždycky jako něco dostali, že jo, nějaký kousek štrůdlu nebo něco. Ale Jenda ten zase, když chodil k těm normálním kamarádům, do těch malých bytů nějakých, tak když říká, oni tam měli takovýhle prostě plechy buchet a tohle a ta, jak. Takže to jako byl to zase ten rozdíl. My jsme si tam měli vilu, ale neměli jsme nikdy peníze, že jo. Vždycky teda, když jsem byla mladá, tak jsem si přála teda mít nějaký moderní byt nebo tak. A vždycky, každému, kdo tady prostě bydlil, tak se mu vždycky zdají sny, jak objevuje nové prostory tady. Vždycky se mi zdalo tak a teď jsem přišla, teď 3 pokoje za sebou. Teď jak si to zařídím moderně, že jo. Tak takový jako sny tady vždycky, i synovec, který tady leta bydlí, tak říkal, že se mu zdálo několik snů takovej, že vždycky objevuje nějaký ještě neznámý prostory. No nejlepší je vůbec ten prostor, protože když si představím, že lidi žijou, že jo, normálně v nějakém bytě
a mají děti a teď se tam jako kumulujou na tom malém prostoru, tak jako tohle je zázrak, že?